Tak. Jsme tady, a je tady nějaký masivní flindro, protože posraný požár. Podívej flindropy. Takže. Jsme tady. A je to skladněný. You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one directive, to keep you alive on an alien world. Please refer to the data bank for detailed survival advice. Good luck. Good luck. Takže půjdem spodem. Ať mám nějakou hezkou generaci. Hezkou má hezký start, prosím. Já jeba, proto se pro. Yes! To je ještě lepší, než jsem to zkoušel před chvilku. Takže, vítám vás u nové survival série. Sorry, že se to teďka laguje. Já si ještě zkusím něco udělat, takže mi dejte moment. Jsem totiž na to si zaplý vysink. Tak jo. A je to tady, slavné otíka. A je to krásně pojmenované. Takže, první, co začnu dělat, je najít tu díry, bylo co tady plavalo. Bumeranga a měchýrovku. Bumerang. Měchýrovka. Roubiče se ne. Třeba díryba. Proč tu dírybu? Protože je z ní hodně jídla. Tyhle trycha, si je kuci. Tak, kvarc. Co jsem se dal? Tano. Tady tohle... Oh fuck. Netykavka! Až jsi mi nezabil. Jako na streamu tohle to bylo se. A další. Tak, aspoň využijem tu lékárničku. No, najme se a vypijem to tak. Tak mi jedna mchýřka. Kolik jich mám? Tři, to je dobrý. To jsou tři flašky vody. Takže jídlo, sjeme, voda, ok. Nějakou to pečenou rybu, třeba čumíka. Sklo. Tak super, jídlo máme. Takže vydáme se sem. Jirba! Jinak nehraju to na ultra detaily, jak jsem mohl všimnout, hraju to na střední. To video šlo plynule, tak snad mi to odpustíte, budu to rád. Myslím, že tady pro 1, 2, 3, 4. Aloj, vrátíme se zpátky. Ten metal nemáme, škoda. Ale právě dobře, že jsme tady, tady v tom biomu. Jak jsou ty? Ty kytky, tak díky tomu tady budeme mít hodně železa. Hodně soli, která je zbytečná, ale hodně kvarce. Silikonová guma. A nůž. A vzduchový vychýřek. Ten nás hodně v časech dokáže zachránit. Já ho ukazoval na streamu. Ale to on vypadá prostě hustě. Když se ho takhle nafouknete, on nás potáhne. No a potom samozřejmě nůž. Na tohle pozor. Sice se s tím trošku zraníte, ale získáte toho spousty výtrusáčků. Ne výtrusáčků, ale výtrusů houby. Ale tohle přesně chci. Sebere titane, sebere tohle. Kousek chalvy. Tohle neberem. Stok. Vidíte, jaká nás krásně zakladá. Zajdu tě na záševku. Moje nejoblíbenější ryba v samotnice. Záševka.
Life on this planet grows to nikdy nežeru. Proto jsou nádherné. Rejnoček. Tady je zašivka. Oni to tak roztomili hrozně. Co tohle? Fragment mobilní hladnice. Tady ti fragment to je dost. Pustíme z toho vzduch, tak. Tak, první věc, co budeme potřebovat, co si vycraftíme, bude asi buď skener, nebo by rovnou builder. Ale bych spíš dostal ten skener. To je zbytečný. Tady skener. Baterka. Pak máme skener. To je zkaz, ale baterka, protože čičí čip. Nekrika zkaz stříbra. Také máme skener. Nejdůležitější věc v celé hře, kterou bude muset prostě usvědět asi 99% času. Maskujeme sebe. Jsme v pořádku. Proč skener? Zase tím odmykáte věcičky. To za prvý. A za druhý si tím odmykáte ty recepty. Porovský kozák. Ty stalker. Tohle je nevýhoda, no, že tady máme tady ty parchenty. Potom tady bude velká šance na stoku. Zup. Mějte, jak se mi důležité. A stříbra, super. Máme 4 dny udělat si ten nějakou základnu, tyjo. Ne 4, pardon, omlouvám se. Ne 4 reální dny, ale 4 to se mnou týka dny. Protože potom buchne Aurora a bude muset ještě craftit ten svůj, to vypadně to ne. Čeká to opravdu. Nech on makar, on skvělý. A všichni nejvyšší kvalici Subnautiky je těch zvířat, co mají karar hodně, no. Dobrá, se zhledat tady ty výšňovky, titanium. Tam je krabička, já ji vidím. Taky má super secret misi. Jedna ze tři, to bylo jedna ze tři. A my vždycky štok do toho praší. A ze tři. První noc. Krpát, ma.
tutto questo trefiamma. Stuh! Quel tempo, tamma, visti mentre uso scatto da riacero. Ma vero sti miei, ma vero sti bro. No. Takže v tom budem skoro. Já jsem někdo psal, tak jsem pověděl, co to bylo. A hnedka můžeme pokračovat. Jo, tak můžeme pokračovat. Já jsem teďka akorát byl z modulu, protože jsem koukal na věci, co tady máme. A zjistil jsem, že nám už chybí na stroje, na stavitele, v konstruktorách nám chybí jenom počítačový čip. Na ten potřebujeme dva vzorky plochého korálu. Úplně easy najít korál tamhle. No, možná trošku nadbytek po jednoho. Tak. Konstruktor. Takže, super, super. Tak super, čupr, jdeme najít místo, kde začneme stavět. Náš první outpost. Který já možná budu stavit i za kamerou, protože to je prostě bych vydůlítal sem, tam, sem, tam, sem, tam pro materiály. Takže pokud by vám to nevadilo, tak bych to stavil za kamerou. Protože to je prostě strašný materiál. Takhle, no, nejlepší místo, teda, kde jsem byl, kdy jsem byl v základnu, tak je tam a za Urlou. No, tak se tam doplavíme. Nějakou chvilku to potrvá. Že nevím, co to je. Se skáčou tyhle mě chvílovky, který kaušal. Jo, přesně, tadyhle. Kloustavky možný. Tak. Prostě tohle pěkný. No, tak dobré. Tak já bych to začal právě sobě tady, protože tady to je fakt pěkný. Jo, tady, tady, takhle. Na tomhle kraji. Dobrá. Co? Lidi, vidíte to? Mimo štěstí jako prase. Tady je modul. A tady houbko. Hustý. Tady není modul. To je C-mod. Tak já děkuji, že jste sledovali dnešní video a my se uvidíme u další produkce. Čau! Viděli jste video od kanálu DámeHry.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či navštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.